teďkom potřebuju tomu tělu říct, co chci dělat, aby si vytvořilo správné opory. Tak chci se zvedat přes ruce. No, tak potřebuju opřít ruce. Když je opřu vědomě, tak mě to zavře. Takže já opřu ruce tím, tamhle vidím prkno a chci k němu se přiblížit. Teď se to tělo dostalo do těch rukou, vyrostlo do těch rukou a opřeli se mi. Ale tělo se napřímilo. Ten rozdíl je tenhle. Kdybych ty ruce opřel vědomě, tak se stane takhle, se tělo zabalí. Takže já je mám volně, ty ruce úplně volný a chci tam k tomu prknu. Teď mi to celého přizvedne a opřeli se mi nohy. No tak já ty nohy protáhnu ty nárty a začne mi to úplně zvedat. Já ani nevím, kde mi to zvedá. No a teď jenom vlastně jdu z nártů, že nenatahu nohy, neudělám tohle, abych dělal takhle, ale opřu se mi ruce, protahu nárty a teď se mi aktivují ty chodidla, ta přední část toho chodidla i ta zadní, ale v souhře, že to tahne ten kotník k prstům. No, takže vlastně všechno to bude tahnout distálně. Nejdřív opřu ruce tím, že se tam podívám, protahu nárty a ze spoda mě to zvedá a všechno to jde nahoru.